Jasný, jo. Prohlubujeme tedy jaksi zátoky duše, jako obvykle. Obnovujeme plynulost prožívání a tím se přibližujeme do těch proudů, do těch chrámů, lesů, dění. Zrcadla duše, to jsou ty akty vědomí, obrazně řečeno. Rozdělí se to, když si představíte zrcadlo, které se roztřištělo, ale tak, že zůstaly tam ty střepy ještě jakoby držet pohromadě, ale každé je nasměrovaný trochu někam jinam. Tak ten obraz zrcadle, ten rozkouskovaný, mozaikový, patchworkový jakoby obraz je analogon vědomého pozorování a zkoumání a měření a srovnávání věcí plynulého toku, který je jaksi plynule v odraze zrcadla duše, když je ještě celistvé, z toho plynulého toku tvaru a forem, tedy fenoménů, se stanou ohraničené věci pod vlivem tedy toho výstřelu, jak už to říkáme, toho obrácení toku energie. Tady ta metafora prostě, jak si ten obraz jako končí, že jo, se svou analogiční platností, protože ten obraz zrcadla je obraz zrcadla, že jo. A my mluvíme ale o pochodech duševních, je. V morfogenickém poli duše, živého organismu a v morfogenickém poli duše lesa, dejme tomu biosféry vůbec, jo. Skutečné živé krajiny. Kde se všechno nepřetržitě děje a roste. Ten zásah lidského ega, jo? Ten nejdřív tedy jaksi se projeví jako praskliny v tom duševním zrcadle, způsobí proměnu dění na bytí, které obsahuje ohraničené, uvězněné, zaskříbnuté prožitky, které se tady potom nazývají věci, předměty. To je ten krok vnímání, že jo? To je ten výsledek toho aktu uchopení, ten akt zaměřeného vědomí, jo? Si můžeme představit, že tedy jakoby zase se trošku vrátit k té metafoře toho
obrazu rozsvíčeného zrcadla, že tam, kdybyste na něj jako posvítili, jo, tak by tam byly takový ty záblesky, že jo, z těch střípků, který se drží pohromadě, ale každý je trošku na jinak nasměrovaný, takže by to světlo se taky odráželo v takových paprscích, všelijak se protínajících, že jo. Když si byl na diskotékách takovýhle ty koule, potažený prostě jakoby zrcadelky, že jo, takový to bylo jako kulaté zrcadlo. A tam byly ty střípky takhle naskládaný, nebo čtverečky. A na to byl světlomet zaměřený a to odráželo takový ty záblesky do toho prostoru, kde se svíjela prostě extatická masa těl, poslouchající nějakou, jako ve vlnících se v nějaké extazi hudby, jo. A to jako by mi vždycky připadalo jako metafora toho šíleného dříve božského a jako šíleného technologického megatróna, toho démona technologické doby, který jako observuje ty tančící, jo, který chtěli jako ještě se vrátit do Dionysovy náruše v těch 70. Že jo. Dneska už houby, dneska už mají všichni normálně na notebooky zastrčený do prdelí, ty vole, které jako mají vylisovaný na těch džínách a jedou normálně každý sám pro sebe už ten svůj otrockou službu paprsku technologie, jo. A ještě jsou ze zhora pozorovaný normálně kamerama, jo, který mají jako už sofistikovaný schopnosti roznávání, rozeznávání ty pohybu a tváře a celé město jako je už jako normálně pod tím bičem normálně analytického pozorujícího rozumu toho, který ho mutoval ten vševědoucí Bůh, jo. Dneska kdyby paradoxně jako chtěli ukřižovat Ježíše, tak to ale myslel, kde je tvoje království? A rozhodně ne tady, v těch vašich normálních observačních kamerách, ty vole. Moje království je analogické. Moje království je duše. Království duše, kde všechno plyne a roste samo od sebe. A není to potřeba jako zdvojovat a nasměrovávat ty obrazy do nějaké centrály, ty vole. Vidíte, že kroužíme kolem toho momentu, kdy dění prožívané jako plynulé proměny jevů, tedy to jevení, ty fenomény, pokaždé jiné, rostoucí, bez hranic, jo, přicházející jeden do druhého jako kroužící, vracící se na svět. Když se to promění na to předmětné jako topograficky jako už jasně jako vyměřené pole, jo, a tam jsou ty předměty. Takže výsledkem je co? Že ten básník, který se dostane do takového prostředí, že města, má najednou pocit, že je vytržen a mimo. A základní to jsou dva pocity, které by mohly se jako
se všeobecnit jako prožitky moderního člověka. Když opustil tu náruč přírody, že měl pocit, že je vytržen z toho proudu dění, že mu tedy proměnilo toto vytržení, mu proměnilo ty fenomény na věci, že? Jednak je tedy vytržen ze skutečnosti a jednak ta skutečnost je proměněna na věci. A potom ještě v dalším stádiu, ještě hlubšího tedy zbloudění, je ta skutečnost proměněna na pojmy. To znamená, když začne už o tom jenom žvanit v pojmech, jo, ve vědě, v ideologii, v náboženství, tyve, v politice. Takže ztratil skutečnost, celá skutečnost prožívání, plynulost a už má jenom ty pojmové modely, jo, které jsou jaksi přerušovaný, nejsou plynulý, protože vždycky se dá otevřít ten model, že jo, a koukat se na tuhle část nebo na tuhle část, později už to bude rovnou další ponor a další ztráta skutečnosti, další vtažení do toho nihilu, do té nicující normálně logizující funkcionality, když už potom to všechno je jenom z nul a jedniček, jo. Když potom už jenom ťuká do Wikipédie slova a dostává odpovědi jako významy slov, ty vole. Takže to je pocit vytržení ze skutečnosti. Pocit proměny skutečnosti, to jsou dva základní prožitky moderního člověka. A vrací se tedy zpět, protože v tom se nedá žít, že? Toho, kdo trvale žije mimo skutečnost a mimo tedy a v těch změněných obsazích, když už neprožívá fenomény, prožívá pouze pojmy a znaky, že jo? Tak zemře, že jo? Zhyne, protože síla biologických těl, jo? Pochází právě z toho vtělování morfogenických polí. Vtělování duševních polí do živoucí hmoty. Jo. To software, který nás tvaruje, jo. Až do takových detailů metabolismu různých tkání, jo. Je software přírody. Jo. Duše přírody. Všetně toho, že ji musíme zachovávat jako strukturu, dejme tomu, i třeba v potravinách nebo v tom životním prostředí, s kterým se vyskytujeme, že se jí nás ovlivňuje. Ten genetický kód, který máme v sobě, ten pouze skládá ty elementy živoucí jako stavebnici, ale neřídí jejich tvarující růst, neřídí tu morfogenezi. Nebo někdy se dá říct, že dokonce ten genetický kód je pouze stopou jakoby toho živoucího dění. Že? Čili opakujeme ten základní pocit vykořenění, o kterém se mluví jakoby v těch různých jakoby
vědujících textech, že jo, které jako touží po tom návratu, jo, do těch kořenů, no. Takže to je vlastně, jako když to vezmeme fenomenologicky, tak je to tedy potřeba návratu do plynulosti dění. A do těch fenoménů, že jo. Husserl tak volal zpět k věcem, on myslel ty fenomény, že jo. Ale pak se jim to nějak zvrtlo. Pak se jim ty fenomény, jak by se to dalo jinak, protože to je velmi, velmi, velmi komplikovaný žít ve fenoménech. Komplikovaný to není, ale je to velmi jakoby institučně nevyužitelný. Poustevníci a milenci a malíři, tanečníci, farmáři, řemeslníci, kteří skutečně žijí v proudu těch fenomenů, nikdy nevytvářejí prostě instituce a nepovídají teoreticky o tom, co prožívají. Jo? Nýbrž žijí, rostou, tvoří, milují, tančí a tak dále. Návrat do plynulosti dění a k těm skutečným fenoménům je taky, nebo touha potom, co je taky výrazem těch různých jakoby terapií, které si kultury moderní lidstva jako předepisují nebo vymysleli, aby jako ještě vůbec přežili dál, že čili do toto umění, alkohol a diskotéka, jo, a sport a tak dále, jo. Film třeba, jo. Film je třeba jako podvod na druhou, že jo, protože to je všechno hraný, to není skutečný a ten obraz, který je tam z toho jako konzervovaný na ten filmový pás, nebo později digitálně, je stínem, že jo. Není skutečností. Ale mimezis tam je, napodobuje tu plynulost tím, že ty snímky a ty scény jako jsou vyloženě jako propojený, ne? To bylo na tom filmovém pásu, je to vidět jako jednoznačně. A ten divák je přišroubovaný do sedadla a zírá s otevřeným okem na ten plynulej děj, kde mu tam už servírují rovnou všechno, ty perspektivy a ty střihy a ty close-upy a jo, různý takovýhle metodiky toho střihu, jo. Filmu ho jako prostě ovládají, ale je to svým způsobem plynulý, že jo. Nemůže si jako na chvíli dívat na hodinky, že jo, nebo na smartphone, nebo nechat oči jako bloudit po sále, že jo, když se to jako si užít toho filmu, že jo. Takže plynulost je tam uměle dosažená. A ta fenomenalita, jo, prožívání je tam zdůrazněna, podbarvena, že tou hudbou, jo. Protože ve skutečnosti, když ji prožíváme jako bardové, čili plynule a citově, že ty prožitky fenoménu okamžitě vzbuzují sympatii, že jo, anebo antipatii, že jo. Což odpovídá tomu, jak bychom řekli v úvozovkách, ontologii dění, kde skutečnou působící jakoby dimenzí jsou ty průměty, dejme tomu, a splývání a srůstání a odpuzování a odlučování morfogenetických polí. Duševních polí, které se potom vtělujou v tom svým výsledku spojeném do živoucí hmoty. To je ta morfogeneze.
morfogenická pole se spojí a jejich spojení se vyjádří růstem hmoty, že jo, živé. No a to je vždycky doprovázený, pokud se jedná o menší organismy, jo, jakoby niterným citem, jako souhlasu nebo nesouhlasu. Přirozený tok energie vždycky z většího organismu, tedy z biosféry, že jo, z okolí, do toho menšího organismu, který je tím jakoby napájený, anebo je mu to nepříjemný, že jo. To hledá, to všechny zvířata samozřejmě řízený instinktem a tam okamžitě sucho milující zvířata se stáhnou pryč od vody, ta je odpuzuje vodu, jaksi nutně potřebující ryby, okamžitě se snaží dostat se ze vzduchu, že, když se dostanou nějak na břeh, zpátky do vody. Že? A to jsou instinkty přežití, že jo. OK, takže ten, jak jsme se odbočili od toho filmu, tohle ta sympatie, antipatie je emotivní jako prožívaná, že jo, a ta se podporuje potom v tom filmu hudbou. Už to úplně nesnáším, jako když se ještě někdy jako odvážím dívat se na takový ty filmy jako Alien nebo něco takového, nebo takový napětí kosmický rakety, kde vždycky samozřejmě nějaký příšery a nějaký vlhký, lepkavý tam stopy těch potvor a přeražený trubky, kterých vychází pára. Proč? No, protože by mohla být prosvícená ze zadu v tom studiu, že jo, a aby to působilo tedy jako děsivě. A do toho samozřejmě ta strašná hudba. Já nevím, jak se tady lidi můžou ještě tomuhle jakoby obětovávat svoje duše, nechat to takhle jako demolovat těmi horory, jo, a těmi filmy a těmi akčními filmy, kde to tříská, mládí se to kolem sebe a do toho ta hudba. To je vloženě, jak se mu říká, mlátička na duši, tyhle. Trhací stroj na duši, tyhle. Ale to je zase jako projev toho, že ty duše už jsou tak zalisovaný do těch smartphonů, do těch notebooků, jo. Už jsou tak prostě normálně vyschlí a ukřižovaný na ty pojmový normálně struktury, jo. Že teda to tělo, aby vůbec mohlo žít dál, jo. Ten se tam potřebuje pěkně profackovat a vyděsit normálně a vyhysterčit, jo. Že to moderní umění pak se stalo takovou jakoby fackou, která ještě umožňuje na chvíli žít dál, jo. Místo toho, aby v zahradách jako krásné rostliny, lidé jako by prostě rostly sami z vlastní plynulé, z vlastního plynulého napojení na tu milující matku zemi, jo, kde to všechno je pomalé a plynulé a rostoucí v harmonii. Jo. Proto ty farmáři a ty řemeslníci jsou ty poslední lidé, ne v tom smyslu Nietzscheově, ale v ty skutečně jakoby obnovitelné zdroje, prameny skutečného lidství, jo. Protože z důvodu té své každodenní činnosti jsou nuceni postupně a plynule prožívat a to je rys skutečnosti, jo? Postupnost a relativní pomalost růstu forem a jsou nuceni jako vnímat, vidět doslova a dotýkat se těch
fenomenů, lidi, to řeknu přehnaně, jo. Musí řemeslník prostě opravdu si sáhnout na to dřevo, třeba truhlář, a cítit jeho kvalitu a tvrdost a koukat na ty letokruhy, jak tam jsou, jak to bude hoblovat, a pak to musí jako pohyb za pohybem normálně tvarovat, jo. Nemůže to dělat normálně na počítači, jo. Stejně to jak farmář, když má rád ty svoje rostlinné zvířata, tak je prožívá fenomenálně a cítí jejich nálady a potřeby. No a v oblasti toho myšlení, že jo? Je tady ten pokus o orgiastické myšlení, že jo? Nebo o to bardění, aby to myšlení, které je tou jako výsostnou doménou abstrakce, že jo? Aby bylo donucený se rozechvět těmi tóny, ty pojmy, aby museli prostě takhle se proměnit pod tím chvíjením lebky a těla a pod těmi obrazy, které se zjevují bardovi, aby se pojmy proměnily na pojmenovávání slovy toho, co zří ten bard, jo. Co prožívá. Myšlení, že se opět dělo plynule, jo, a aby bylo pasivní. Aby tedy jaksi skrze barda promluvala normálně nadosobní dejme tomu řeč, jo, jak to myslel Heidegger, a nebo jak to myslím já, aby zřel v té akáše, aby z něj prostě mluvila tam nadosobní paměť země nebo té lokality. Nějaký tradice aspoň, ale... Slunce je tady, jo. Po dvou deštivých dnech slunce má zvolá. Jdem tam, jo. Inspirovaný byl tento melodramatický obraz dvěma stránkami z té mega knihy o fenomenologii. Americký rozum jako nepřítel duše. Geist als Widersacher. Ludwig Klages, strana 600 a 601. Trieb und Willensantrieb. Instinkt a... To je tak těžký to překládat, protože ta čeština vůbec není vytvořená tím lidem tuhletou tradicí, jo. To je desítky a
stovky let toho fenomenologického bádání od Husserla, že jo. Když je tam moderní překladatelé se o to snaží to překládat, to musí vymýšlet nový jazyk, že my to musíme taky dát, že by to řekl instinkt a osobní chtění. Mně se to dalo přeložit, že tam se porovnává to, jak jsem se snažil naznačit, že každý prožitek má dva aspekty. Jednak ten počitek, dejme tomu, nebo ten fenomén, který je jako prožíván, jo. A potom ještě ten vnější prostě jakoby prostor, z kterého ten počitek nebo ten fenomén jako se zjevuje v duši toho prožívajícího. Jo. A ten podle té biocenské fenomenologie tyhle ty vnější prostory jsou vlastně morfognetický pole, který táhnou, jakoby, přitahují, motivují tu prožívající duši tím, že jí prostě jako nabízejí prostě jakoby ty fenomény, jo. A tle ten tah zvnějšku, jo. Ta motivace, jako. Je u zvířat naprosto bezproblémová, protože tam ten instinkt je neroztříštěný, nerozpolcený, že jo, ten počitek těla okamžitě ladí s tím instinktem, s tím důvodem pohybu, jo. S tou příčinou pohybu směrem k tomu, co naplní ten nedostatek, ten požadavek, jako potravy, nebo partnera, nebo vzduchu, že jo, nebo bezpečí a tak dále. Zatím se u člověka dochází k tomu překódování zrcadla. Zvířat samozřejmě taky je zrcadlo duše, které nepřetržitě a plynule zrcadlí ten vnější svět. Jo. A u člověka dochází k tomu, že to zrcadlo praskne, jak jsme uvodili na začátku, je pročato těmi kognitivními akty a to volání divočiny, když to řekneme takhle, jako se pro člověka proměnilo na egoistickou motivaci chtění toho jeho já. Divočina se volá, ale já tam jdu vystřílet ty medvědy a ty lišky, abych je prodal, ty jejich kožichy, abych to měl jako za prachy, jo. Nebo jdu na ty závody, že jo, do ty divočiny, abych byl první, že jo. Čili to je ten trip und Willens Antrieb, jo. Je to tato pojednání o rozdíl mezi instinktem zvířat, dejme tomu, a osobním chtěním člověka, což jsou obě dvě jakoby formy motivace, že jo, k pohybu. Zatím, co ten zvíře nebo člověk potřebuje, jo, co ho volá. No a teď špekulujeme, že jo, prostě tím, že člověk jako vybudoval tu technologickou civilizaci a je jaksi osvobozen od toho
záležitosti přežívání v přírodě, tak už celé jako nevnímá tu přirozenost instinktu v sobě, to volání divočiny a kompletně jak si převedl ty motivaci svých pohybů, že svého jakoby snažení a toužení a hledání do ty kulturní sféry, dejme tomu, jako modelů světa, jo. Už neprožívá tu plynulost fenomenů, nebož prožívá prostě pojmové modely skutečnosti. Různé jakoby ideologie, morálky, módy a toho motivuje, jo. Co má mít a reklama a tak dále. Co je in, co se vyplatí a tak dále, co společnost obdivuje. Problém je v tom, že skutečnost té divočiny, dejme tomu, je právě to, co udržuje ten organismus zvířat při životě. Jo? A my jsme taky zvířata, že jo? I když máme ten rozum, že jo? A tu motivaci ega a tak dále, a osobní vůli a tak dále. Takže neustále se víc a víc vzdalujeme od toho naplnění, že jo? Životní silou skutečnou, kterou má jenom ty přírodní fenomény, že jo? Biosférické fenomény. Jsme součástí přírody, matky země, že jo? Toho jsme si vědomi a proto máme ty rehabilitace, máme ty sporty, nebo jo, máme ty procházky do přírody. A... Ale už i tam začíná pronikat prostě ten digitální svět, že jo, těch smartphonů a těch soutěží a těch užvaných prostě konferenciérů, kteří tam komentují nějaký ten sportovní výkon, jo. A to, že prostě jako ještě žijeme jako jednotlivý organismy, jako těla, že máme ještě nějak relativně, jako to souvisí dohromady a ten metabolismus a to zdraví nějakou dobu vydrží u těch mladých organismů, jo. No tak to je díky těm miliardám let vývoje, bacha na to, jo. To je normálně, jakoby, že tomu říkáme fyzice, to je normálně to momentum, to je to rozjetý lidství, že jo, to jsou ty těla, ty metabolismy v tkáních, že jo, a ty související normálně morfogenetické pole, který řídí ten růst organismu, který přes miliardy let se vyvinul, musíme říct přes miliardy let, jo, protože veškerý organický život na planetě je jedno plynulé kontinuum gain of function, když to řekneme takhle moderně. Jo. Neustále ty elementy, jo, ty fosfory, a ty vodíky, a ty uhlíky, a ty kyslíky, a magnézia, nátria, kália, prostě z kterých jako je vytvořen nějak ten organismus živej. A ta látková výměna, která tam jede, jako neustále se to jakoby propracovávalo, jakoby propojovávalo a dejme tomu vyšlechtovalo, jo, gain of function, získávalo to další a další funkce, aby to nakonec přešlo z těch rostlinných minerálních oblastí, že jo, do těch jednobuněčných, vícebuněčných a potom do těch bakterií a jak to bylo ta řada, že jo, tam potom ty plazy, ptáci, ryby, brouci a tak dále, až k těm savcům, až k člověkovi. To je prostě jedna plynulá řada, dejme tomu, proměn, jo. A
to má takovou mohutnou jakoby setrvačnost, teď mám to slovo setrvačnost, jsem řekl momentum, setrvačnost, že to jako jede i několik set let, jo, dejme tomu po tom, co se lidstvo rozhodlo odejít z přírody a čuče do smartphonu, tyvo, a do počítačů, tyvo. A do modelů skutečnosti, ale více mi to potom končí neustálým jakoby úbytkem té životní síly, jo, protože ta, však pozor na to, jo, ta vstupuje do organismu jenom, do jednotlivého organismu individuálního, jenom při tom, když ty prožívá fenomeny přírodní, neinterpretované, nepřevedené na pojmy nebo na umělé obrazy, jo. Že si musíte jít být v lese, skutečně tam chodit a pasivně se tam nechat jakoby táhnout dál a dál a ne koukat na CDčko nebo digitální jako les, jo. Teda. Doma, a myslím si, že vám to jako obnoví ten organismus, jo. Relaxační nějaký program, teda. Stejně tak jako myšlení, jo. Tvůrčí myšlení, autentické, jako potřebuje prostě být inspirováno skutečností, čili zřít fenomény a pojmenovávat je, plynulé zřít a potom o tom mluvit, jo. To je to autentické myšlení, hluboké myšlení Heideggerovo, to je to názorné myšlení, to se snažil Steiner ve té své první fázi, že jo, když psal tu filozofický dílo, že jo. To je to významuplné myšlení Ludwiga Plagese a to je to orgiastické myšlení, jako teda jako o něm snil Friedrich Nietzsche, jo. Krishnamurti je spíš tý takový tý radikální tradice myšlení musí přestat. A to se dá taky přijmout, protože když myšlení úplně přestane, tak se otevře právě ta skutečnost fenomenů, jo. To prožívání skutečnosti takové, jaká je, jak se plynule proměňuje bez komentáře. Evropan prostě jako má pořád ten vysoký nárok, že dokáže obojí, jo. Že dokáže prožívat jako přirozeně a ještě to komentovat, jako Bart. To máte, jo? Ahoj. Jedem tam. Fenomenologické, jakože výlety normálně na Bartově lože, jako léto 2024. To má takový nějaký romanticko-dramatický jakoby nátěr. Proč? No, protože situace je ohrožena, tedy svoje ohroženo masivně tím vpádem digitální dimenze, jakoby, či jakoby sploštělé dimenze do té dimenze skutečné. Ten umělá inteligence, která začíná produkovat takový prostě stínový svět. Jo. My musíme mluvit o mimetické inteligenci. A podobuje skutečnost. A
potom ještě nám hrozí ty výdobytky technologické, kdy tedy jde o to proměnění prožívání na konceptuální modely, pojmové modely, kde věda to dovedlo až tedy k těm atomovým bombám, atomovým zbraním a k té manipulaci genetického kódu, což je z hlediska biocidické fenomenologie jednak vědecký omyl a vědecký jakoby špatný přístup, jo? Protože vynechali během toho měření a zkoumání hmoty a živoucí hmoty celou polovičku, to je tu duševní dimenzi, tu vynechali a proto zredukovali hmotu planety Země a hmotu živoucích organismů na ty svoje modely, na ty modely subatomární fyziky a na ty modely genetického kódu, jo. A tím ta technologie, která je na tom postavená, je neživá a dokonce je životu nepřátelská, že jo? A její použití vede ke zničení života. Pozor na to, jo? Proto je to Bardovo angažmá poněkud rozhořčené je jednak proto, že jako nejvedlejším výsledkem toho je, že už nejsou princezny a víly a krásný holky, který se vykláněli z balkónů, když rytíři jedou kolem, no, na koních, jo, a proto už jako jedna z hlavních motivací bardů, to je psát básně a brnkat pod okny krásných žen je jako ztracená, to je to osobní rozhořčení, že jo, barda. A pak samozřejmě to nebezpečí naprostého proměnění planety atomární poušť, ne? A prostě zhnusení a zošklivění lidstva tím, že začne vyrábět si potomstvo ty v laboratořích, ty a vyprázdnění duší, že jo. Jednak dojde samozřejmě nutně, ta zásadní chyba tam je, jo, že tam chybí jak v těch atomárních modelech, tak v těch modelech genetického kódu chybí celá polovina života. Ta duše, že jo. Protože ten genetický kód je jenom pouze stopou v živoucím těle, jo. Je stopou toho vtělování duševních polí, jo. A subatomární svět hmoty je pouze jakoby stopou té elementární duše planety, že jo? A když se to takhle zredukuje a ta technologie to takhle rozmlátí, že jo? Tak je to životu nepřátelský, že jo? A povede to k hrozným jakoby koncům. Ten konec atomárního světa, těch atomárních omylů je jednoznačně rychleji, že jo, tam to všechno schoří, ty atomární ohni a ten konec toho manipulování genetického toho kolu je pomalu moje narůstání zrůdnosti jako v těch manipulovaných organismech. A to rozhořčuje estetický smysl pro krásu barda a proto tedy ten jeho projev je taky jaksi naštvaný dom. Varovný, dramatický. Plujem dál. Jdem do těch lesů, jdem k těm jezerům, jdem do těch hor, na ty farmy, na ty statky, do těch dílen. Tam, kde ještě jako život je relativně skutečný, že jo? Thank you.